V dnešním díle si budu povídat s člověkem, který má na velkou část české rybářské veřejnosti poměrně velký vliv a přitom zůstává mnohým lidem zcela skryt za firmou, kterou reprezentuje. Pozvání do podcastu Rybo.cz přijal Josef Vychytil, šéf sekce rybaření českého zastoupení Decathlonu. Ahoj Pepo, vítej v mém podcastu. Ahoj Jakube, děkuji za pozvání a zdravím posluchače. Mám na začátek skoro vlastně s každým hostem takový zahřívací dotazy. Tak ty otázky položím taky. Co tě nejvíc fascinuje na rybařině? Proč chytáš ryby, Pepo? Proč chytám ryby? To je až filozofická otázka. Těžká, je to tak. V tom začátku to určitě bylo takové to přelstění nějakého živočicha, putlovce, opravdu, jak to má asi hodně rybářů. A z části se mi to drží i do dneška. Fakt je to, když ta taktika, kterou si vymyslíš na to chytání, tak ti zafunguje a že seš ve správný čas, na správném místě s tu správnou nástrahou a opravdu seš ten lovec, který tu rybu přelstí. A to, že ji pak samozřejmě můžeš dát tu svobodu, je další stránka toho. A čím dál víc, je to pro mě i nějaký útěk, vysvobození od řeknu, ruchu velkoměsta, protože v podstatě od té doby, co studuju na vysoké škole, tak bydlím ve velkých městech. Nejdřív to byl Hradec, pak jsem se stěhoval do Olomouce a teď je to Praha. Takže každá chvíle, která je strávená v přírodě, je pro mě čím dál cennější. Mm-hmm. A určitě i to teda, že můžu vyhledat nějaký tichý kout a poslouchat jenom zvuky té přírody, té řeky a být spokojený. Skvělý. A jaký je tvůj domácí a jaký je tvůj nejoblíbenější revír? Další těžká otázka. Já mám samý takový. Tím, jak jsem se právě stěhoval hodně, tak v podstatě nejoblíbenější revír asi nemám, protože každou chvíli nějaký revír byl ten revír byl pro mě jiný. Jednou to byla řeka Morava, jednou to byla Vltava tady v Praze třeba. Mm-hmm. Je to u mě hodně proměnlivý tohle, ale domácí revír určitě mám, respektive revír, kde jsem strávil nejvíc času při tom chytání. A to je Tichá Orlice, jelikož jsem z východních Čech a vyrůstal jsem právě v kraji mezi Tichou a Divokou Orlicí. A na tu Tichou jsem to měl blíž, takže 100% Tichá Orlice v okolí Ústí nad Orlicí, kde jsem objevoval vlastně první věci, první taje tohoto krásného sportu. Máš nějaký rybářský vzor nebo pocházíš z rybářské rodiny? Nebo prostě tak jako sám? Já jsem třeba v rodině úplně první a vlastně dosud, teda až potom teda na mýho švagra, jsme vlastně jako dva rybáři jediný, žádný předky rybářský nemám, já žádnýho proška v rodině. Ty jo? To máme úplně stejnou výchozí situaci. Jo? U nás v rodiny nikdo nerybařil, nerybaří, jsem opravdu sám jediný. A kdo mě nejvíc ovlivnil v tom rybolovu? Vzor jako takovej nemám. Spíš různý vlivy, které do toho mýho rybářského studu lidi přinášeli. Já jsem se k rybařině jako takový dostal, řeknu třeba ve 13 letech. Mm-hmm. A bylo to přesně období, kdy byla televize plná Rudy Hrušínského a Pavla Tomyho, takže já jsem vyrůstal na těch pořadech. Mm-hmm. Tyhle ty dva zrovna konkrétně určitě v začátku pro mě byly velký vzory. Mm-hmm. Ale postupně se to vyvíjí. I dneska bych asi jmenoval jiný lidi i ze zahraničí, třeba kdo mě teď poslední dobou hodně inspiruje na rybách, tak je Alan Blair například, Briggs a tyhle ty velký hvězdy, ale i z domácí scény spousta lidí, ke kterým si čas od času kouknu pro inspiraci nějakou. Mm-hmm. Ale jedna konkrétní osoba to určitě není. Super, super. Proč my jsme se vlastně dneska tady na, sice na onlineu, protože sešli, protože není možný se teď setkávat osobně, tak
Jseš šéf sekce rybaření v Decathlonu, pro jedny milovaná značka, druhý by oni nezavadili vůbec. Tak, tak máš zajímavou výchozí pozici a vlastně tě nikdo nezná, až na pár lidí, kteří se za tebou stavili na posledním forfishingu, teď mě. A to právě proto, že mě hrozně zajímalo mluvit s někým z této firmy, protože marná sláva na tu českou rybařinu má Decathlon nemalej vliv a tak jako latentně je skrytá mezi těma všema zvučnýma jménama a ta rybářská veřejnost, která na ní nedá dopustit, není vůbec malá. Takže proto se tady dneska spolu bavíme a bude mě zajímat strašná spousta otázek, tak doufám, že mi nebudeš říkat, na to nesmím odpovědět. Jo? Já doufám, že to dáme všechno dokupy, co tě bude zajímat. A Decathlon je obrovský obchod se sportovníma potřebama, ale mě zajímá, jak moc je v Čechách ta rybářská sekce pro ten Decathlon důležitá. Teď jenom když já v Českých Budějovicích vejdu do Decathlonu, tak to je ulice regálů, která je plná všelijakého zboží od turistiky přes fitness, kola, já nevím co, a teda u nás na konci je lov a rybařina. Jak moc je to pro Decathlon důležitý oddělení? Máš určitě pravdu v tom, že Decathlon je obrovský hráč na trhu těch sportovních potřeb a z principu toho, jak funguje, to znamená mít vlastně všechny sporty pod jednou střechou, tak těch regálů, jak říkáš, je vždycky v těch obchodech spousta a často ten rybolov tam samozřejmě nezaujímá dominantní postavení. Když to vezmu třeba na nějaký podíl, tak jsou to, řeknu, jednotky procent. Mm-hmm. Protože prim samozřejmě hrajou v rámci sportu jako takového cyklistika, turistika, tyhle ty sporty, které provozuje velké množství lidí. Čímž nechci samozřejmě rybolov nějak degradovat, tam ta základna je taky slušná. A jsou to stovky tisíc lidí, jenom když se podíváme na čísla členů svazu. Mm-hmm. Tak je 4 milionů, to vím. Tak. Ale pořád je to, řeknu, doprovodný sport k těmhletem hlavním hráčům. Mm-hmm. Každopádně řekl bych, že je neméně důležitý, protože zrovna na rybolovu to je dobrý příklad. Rybolov přivádí určitý procento zákazníků do prodejny a ty kromě toho rybolovu samozřejmě nakoupí i spoustu dalších věcí, ať už to potřebují pro ten rybolov, anebo i mimo to, ale i v rámci toho rybolovu. Oblečení v tým mysliveckým oddělení, v kempingu, kartuše, vařiče a tyhle ty věci. Takže ačkoliv ten rybolov jako takový jsou opravdu jednotky procent, tak ve výsledku ten sport je důležitý i v těch menších prodejnách, kde je to mnohdy hodně těžký tu nabídku mít optimalizovanou vzhledem k prostoru, který dostane ten sport. Zvlášť na začátku různých sezon, samozřejmě i do běžných rybářských prodejen, tak i do Decathlonu přichází do té rybářské sekce, když se o ní budeme bavit, v různých obdobích je větší nebo menší návštěvnost té sekce. Jak to chodí třeba s tím zásobováním těch obchodů, co se rybařiny týče? Příklad, udělá se na jaře první takový ty teplý dny, kdy jde vydržet víc hodin venku a Decathlon je vyprodan, tam je vyprodaný boilies, prostě a nedá se pomalu sehnat, jo? To jde si přečíst na různých diskuzích na Facebooku prakticky pravidelně, rok to rok, to samý podzim nebo začátek vlačový, nebo respektive 16. června, kdy končí hájení dravců. Připravuje se na tohle Decathlon nějak, nebo to tak jako tím, že to je minoritní oddělení, se doplňkovým prodejem do dalších, se to tolik neřeší? Určitě tohle to bereme v úvahu. To, že ten sport minoritní, neznamená, že ho nemá někdo na starosti, ať už já v rámci republiky celý, anebo i na jednotlivých prodejnách. Každá ta ulička má nějakého svého vedoucího. Mm-hmm. A co se týče toho zásobování, tak ten systém je poměrně složitý, protože tam je určitá složka, která funguje automaticky.
dokonce i na základě dat z předchozích let se dá vlastně předpovídat nějaký vývoj v budoucnosti a to jsou právě přesně tyhle ty píky. Jaro, když se udělá počasí hezký a začnou lidi horečnatě, přesně jak říkáš, nakupovat bojlíc, aby mohli vyrazit na ryby po zimní pauze, anebo naopak podzim, když se chytají velký ryby, tak s tímhletím ten automatický systém do jisté míry počítá. Mm-hmm. Počítat nemůže, tak je zrovna právě třeba počasí. A kdy přijde to oteplení jako takový, to může být každý rok úplně jiný. Někdy to může být březen, někdy to může být třeba až konec dubna, je to hrozně různý. A to už tenhle ten systém velice těžko dokáže předvídat. A právě v tu chvíli potom zasahují ty jednotlivci na těch obchodech, který jsou schopní i manuálně samozřejmě nějaký to zboží dostat na prodejny manuálně, myslím, objednávkou nad rámec toho automatického systému. Nicméně ta předpověď jako taková, aby ten produkt byl na skladech a dokázal se dostat na ty prodejny, tak ta začíná v podstatě už půl roku dopředu. Kdy každý obchod dává vědět do sídla značky, jaký produkty na té prodejně vlastně se budou vyskytovat. Jestli tam budou mít jenom ty základní příchutě, nebo jestli budou mít kompletní řadu toho bojlisu, kterou máme v nabídce. Na základě toho značka, když se jí sesypou všechny data z celé Evropy, tak udělá nějakou předpověď, kolik je toho potřeba vyrobit. A to potom se zadává vlastně do továren jako takových, ty to zaskladňují do skladu a ze skladu potom to jde k nám. Dobrodo. Velká firma. Je to věda. Je to věda. No a kam směřuje ta rybářská sekce toho Decathlonu do nějaké blízké budoucnosti? Jak bude se třeba nějak rozšiřovat sortiment? Nebo reaguje ta rybářská sekce taky na ten zájem v tomhle tom smyslu, že třeba vy, nebo jako my Češi, nebo jako vy, který tam pracujete, máte vliv na to, co se do České republiky doveze, nebo třeba jaký produkty se vyrobějí nebo vyvinou? Do jisté míry. Ten posun, minimálně za tu dobu, co jsem v této pozici nějakého republikového lídra v tom rybolu, tak je značný. Abych teda jenom upřesnil, tak tuhle tu pozici dělám nějakých 5 let třeba, cca. A ta skladba toho zákazníka se obrovsky změnila. Dřív Decathlon, i když ono to možná zasahuje i do současnosti, měl takovou nálepku podle mě, aspoň v tom rybolovu obchodu pro začátečníky, kde každý sežene základní vybavení a z toho důvodu i vlastně se potom odvíjely poměry obratů v jednotlivých rybářských sportech, na který to máme vlastně i v tom regálu rozdělené. Spousta těch produktů pro začátečníky je daná do sekce lovu dravých ryb a proto i majoritní podíl obratu byl z téhle sekce. Za těch pár let, ať už to je vývojem toho sportu nebo imidže vlastně toho obchodu jako takového, se tenhle ten poměr změnil a teďka jako číslo jedna je určitě kaprařina a lov kaprů. Čili počítám, že tenhle ten vývoj ještě nějakou dobu bude pokračovat v blízké budoucnosti, což ale pro nás neznamená, že bychom chtěli zanevřít na ty začátečníky a určitě, aby jsme splnili myšlenku firmy, což je zpřístupnit sport co nejvíce lidem, tak na ty začátečníky určitě chceme myslet i dál a chceme, aby ta nabídka v té prodejně byla jak pro ty úplný začátečníky, tak i pro zkušený rybáře. Jak už jsem naznačil, promiň, že ti skáču do řeči, někdy je to hodně těžký do těch malých prodejen dostat opravdu všechny ty produkty, které bychom tam chtěli mít, ale to neznamená, že se k ním ty zákazníci nedostanou. Máme onlineový systém, možnost objednávek a je to jenom o komunikaci se zákazník versus prodavač. Omlouvám se, to je moje neřest. Já dělám podcasty a skáču lidem do řeči, jo. Strašný. Nemůžu se to odnaučit. Takže se omlouvám i posluchačům. A ještě teda doplňující otázka, jak moc to český zastoupení hovoří do vývoje těch rybářských produktů na centrále? Máte nějaký vliv? Jo, na to jsem neodpověděl, to je pravda. To mě zajímá nejvíc. Vliv máme. V podstatě je ten systém udělaný teďka tak, že z každý prodejny, pokud tam je nějaký rybář, tak má možnost připomínkovat aktuální nabídku produktu nebo vznést návrh.
kdy nám vždycky značka s nějakým předstihem nazdílí tabulku, kde jsou napsané jednotlivé, řeknu, rodiny produktů. Já nevím, řeknu, třeba jedna z těch rodin jsou pruty na kaprařinu. Mm-hmm. A každý tam může vlastně z naší republiky napsat, co se mu na té nabídce líbí, co mu tam chybí, co by udělal jinak, jaký produkt je zbytečný nebo naopak, jaký produkt v té nabídce mm-hmm. není. A zase tohle z toho jde pro každou zemi v Evropě nebo v podstatě na světě, kde ten kaperlan se prodává. Jde takováhle tabulka a každý to může připomínkovat. Mm. Plus k tomu je ještě druhá věc, že já vlastně jako zástupce republikovej, tak dvakrát ročně jezdím do Francie přímo do sídla té značky. Jednou je to vyloženě biznisový meeting, kde se řeší právě ekonomická část, ekonomická stránka té mojí práce. Mm. A ten druhý meeting, který bývá a v tuhletu dobu, říjen, listopad, letos samozřejmě teda neproběhne, respektive proběhl onlineově, tak je zaměřený čistě na produkty. Ukazují se prototypy, ukazují se nové produkty, co budou přivedeny na trh v tom následujícím roce. A u těch prototypů zase každý z té země, kdo tam přijede, tak má možnost se vyjádřit, jestli tahle barva je dobrá, jestli tam nedát spíš maskáč, k jednotlivým různým, řeknu, vychytávkám každého produktu, protože co mě se hrozně na Decathlonu líbí, že když vymýšlí nějaký produkt, snaží se tam přidat něco, co na tom trhu ještě není, nějakou inovaci. Mm-hmm. A i tyhle ty vlastně inovace my můžeme svým způsobem do jisté míry ovlivňovat. A už se to děje. Teďka například, co mě napadá z toho posledního meetingu, velká spousta připomínek nejen z České republiky, ale i z dalších zemí byla na trojdílný kaprový pruty, který my třeba v nabídce máme jeden jediný v tuhle chvíli, mm-hmm. a to je zrovna teda desetistopa, takže krátké, je to dělaný jako travel prut, mm-hmm. ale určitě chceme mít i 12, 13 stop, možnost rozdělit na tři díly a slyším to skoro každý den na té prodejně. Ta transportní dílka je prostě strašně důležitá, zvlášť u těch delších prutů, je to pomalu, pak člověk nedostane ani do auta, že? No, tak skvělý. Zajímá mě teda, můžeš odkryt něco, co nás v Decathlonu třeba v příštím roce čeká zajímavého nového? Určitě za tu rybářskou sekci můžu. Ano, je tam ano, za to mě to zajímá. Je tam těch novinek spousta, jenom kaprařině na příští rok je to asi 100 nových produktových kódů. Takže těch produktů je celá řada od opravdu velkých ikonických věcí, které potřebuje každý rybář, až po drobnosti, bižuterii a tak dále. Můžeš něco prozradit? V té kaprařské sekci je těžký to všechno ukázat na té výstavě, což já bych třeba hrozně rád, protože pro mě je to takový zahájení sezóny a milník, kde opravdu každý ten rybář si může udělat představu. Jelikož my ty novinky zrovna v té kaprařině zavádíme v průběhu celého roku, tak aby pokaždý, když k nám zákazník přijde, tam mohl objevit něco nového. Těch termínů je asi 5 v průběhu roku. A co bych z toho aktuálního tak mohl teďka říct, co bude v té první vlně? Asi největší pecka pro většinu rybářů bude nový nábytek kompletně. Budeme mít úplně nový všechny křesla a všechny lehátka. Křesla budou teda právě z jara, lehátka potom později v průběhu roku. A co jsem viděl videa právě produktový, tak spousta změn, úplně předělaný ty produkty, nový design, nový barvy, nový materiály. Váha se hodně řeší, je tam použitá úplně nová slitina, kromě železa a oceli, tam jsou další prvky, jako je hliník, hořčík, aby ty křesla byly lehký, ale zároveň pevný. Stejně tak lehátka. A i ten design samozřejmě jde kupředu, konstrukce se mění, aby ty lehátka se daly složit i se spacákem, tak tam jsou přidaný různý takový vymezováky a fakt tu na dalších produktů. Spacáky právě zrovna další příklad, který budeme mít v příštím roce jako nový produkty. Co asi zákazníky nebo i posluchače bude nejvíc zajímat, tak je právě ta rodina Návnat a Nástrah Boilisu, kde už právě z jara by měly být nový plovky. Malinko se změní, jak budou vypadat, budou jiný balení, bude malý a velký podle průměru. A i barevnost se malinko změní. Dipy se budou měnit, ať už obal nebo i to vnitřní složení lehce. A úplnou novinkou v té nabídce budou boostry.
který jsme doteď vlastně neměli. Ten Jeep jako takovej, co teď prodáváme, tak je dělaný hlavně na zatraktivnění, ať už ty nástrahy jako takový, nebo já ho používám třeba do stick mixu, když si dělám PVAčka, ale booster samozřejmě na nějaký masivnější zakrmování, když si chystám tu návnadu v kýblu v kombinaci boilisu, partiklu, tak budu mít možnost vlastně teďka to zatraktivnit u nás ještě tím boosterem. Budou v trošku jiných příchutích, než jsou aktuálně v regálu. Bude tam, já nevím, třeba kryl, tam je jeden z nich, určitě tam byly játra a asi 6 různých druhů, teď si přesně nevybavím všechny, ale to je asi největší novinka v té rodině nástrah a návnat na kapry. No bezvadný, úplně si krásně jako naved linii k boilies, protože k tý mám tady samozřejmě otázek hnedka několik. Jsou nějaký druhy boilies, který se do Čech nedovážejí? Za tu naši privátní značku ne. Ta nabídka v rámci Evropy je v tomhle tom stejná. Co se může lišit v jednotlivých zemích, tak jsou potom produkty jiných značek, které se v Decathlonu můžou objevit a prodávat. Protože každý ten trh je jiný. Určitě jinak bude vypadat kaprařina u nás a v Anglii například. Takže potom lokálně každá země se může rozhodnout, že v tom sortimentu, který značka jí nabídne, ním něco chybí. A je možnost potom takovýhle produkt prodávat od konkurenční značky. Chápu. Vy třeba Dynamite Baits, vím, že některé produkty tyhle ty značky se objevují napříč zeměma, ale i další. A prozradíš, kde se teda boilies vyrábí? Boilies, který se dostane k nám do země, se vyrábí v zemích Evropy. Bylo by to i ekonomický z hlediska transportu a dalších věcí. Nicméně těch fabrik a továren, který má značka nasmluvaný na výrobu boiliesů a návnad a nástrah, tak je určitě několik. Drtivá většina u nás je toho z Holandska. A to jsou teda normálně firmy, které třeba vyrábí svoje vlastní boilies, plus to, že tam teda pak mašiny jedou ještě pro Decathlon. Nebo to jsou vyloženě továrny čistě jenom takhle zákaznicky dodavatelský. Nevím, nedokážu si představit, že Decathlon zavolá, nevím, ke Karlu Niklovi a řekne, Karle, udělej nám vlastně 20 tun našeho boilies. To asi neudělá, že jo? To asi neudělá, ale je zajímavý, že to zmiňuješ, protože třeba s některýma takhle zahraničníma výrobcema ta naše značka spolupracuje. Mm-hmm. A ať už je to ohledně boilisu nebo i jiných produktů, tak společně hledají řešení některých produktů. Teď se například hodně řeší bezolovnatý zátěže. Mm-hmm. Třeba zrovna na tomhle tom projektu pracují dokonce i studenti z nějaké francouzské univerzity. A snaží se vymyslet takovou slitinu, která by dokázala to olovo v těch zátěžích nahradit. Je to relativně velký projekt. A když se vrátím ještě k těm nástrahám, abych od toho úplně neutekl, tak spíš než by spolupracovali s konkrétníma výrobcema, který by měl linku a dělal pro více značek, tak je to tak, jak říká, že je továrna, která má nějaký portfolium produktů a je schopná potom prostě dělat pro X značek na jedno. Vyčlenit tu svoji kapacitu prostě pro vlastně chovat se jako subdodavatel jenom. Tak, přesně. Mm-hmm. Zkus mi, prosím tě, nebo jako mě a i posluchačům vysvětlit, jaký je rozdíl mezi těma jednotlivýma úrovněma toho boilies. Ty velký pytle zakrmovací, pak malý pytle chytací a do toho ještě ten Xtreme, nebo jak se to jmenuje, a ještě ty jakože lepší řady těch kuliček ve stejných příchutích například. Čem je v nich rozdíl? Předpokládám, že bez složení, ale jaký? Přesně tak. Aktuálně máme v té nabídce 3 ty řady. Mm-hmm. Ta základní se jmenuje Velmix 100, prostřední je Natural Seed 500, a ta vrcholová, kterou si zmínil, tak je Xtreme 900. Řeší se přesně v tom složení, tak jak si říkal. Když to vezmu od začátku, tak ten Velmix se primárně skládá z 6 složek. A
Jelikož neobsahuje vejce, na rozdíl od těch ostatních, tak ta kulička se relativně rychle rozpadá oproti těm ostatním a od toho plyne vlastně i to její použití. Mm-hmm. Tohle to bojlíř je za prvý na zakrmování vhodný, právě to, protože začne rychle fungovat, a nebo na rychlý chytání, na což ji používám třeba já, protože tam je ten princip vlastně úplně stejný. Mm-hmm. Kulička začne rychleji fungovat, má, nechci říct menší, no, menší soudržnost, ano, je to tak, ale pořád je to v řádu jednotek hodin. Ty další řady potom, ten Natural Seed 500, tak tam už těch ingrediencí je 10 plus aroma, takže 11 v podstatě. A už obsahují vejce, obsahují spoustu hrubozrnných složek právě z toho názvu Natural Seed, seed, takže semínka, takže je tam spousta drcených semínek, jako je vlčí bob, konopný semínko, niger, masňák a další semínka, čili velkozrný částečky oproti velmixu slaný příchutě, masový příchutě obsahují sůl a sladký obsahují NHDCčko, což je, to je sladidlo, druh sladidla. Čili i když člověk ochutná, tak opravdu jsou sladký, to u toho velmixu není, tam ta chuť, já v tom cítím právě tu kukuřici zrovna. A ten Natural Seed už vydrží pod vodou mnohem díl, je dělaný jako univerzální boilies. Je to právě něco mezi tím velmixem a tím extrémem, i co se týče té doby rozpadu, tam uváděných je 12 hodin, ale záleží to samozřejmě od revíru, teploty vody, bílé ryby a spoustu dalších věcí. A tudíž je vhodné jak na chytání, tak na krmení. Ta vrcholová řada, ten Extreme 900, tak ten se dělá jenom v kilovkách, právě proto, že je určený jako ta nejatraktivnější, vlastně ten nejatraktivnější produkt z té nabídky, hlavně pod háček a na to chytání. Opět obsahuje vejce, takže 24 hodin ve vodě vydrží, je super, já ho používám třeba, když mám nahozeno přes noc, protože vím, že ta kulička tam do rána bude. S velmixem se mi stává, že tam ráno ta kulička prostě není, ozobují drobné rybky nebo se prostě rozpustí a člověk vytáhne prázdný vlas. Že to jsou asi hlavní rozdíly mezi tím. Zapomněl jsem ještě říct, v tom Extremu je už 13 vlastně těch složek. Každá receptura té příchutě je jiná. Jsou tam krylové moučky, jsou tam rybí moučky, spousta těch opravdu i nutričně hodnotných přísad, které ty ryby zajímají. A opravdu už je to topová kulička, která se dá používat napříč revírama. Super, skvělý odpovědi, díky Pepo. Dokážeš ještě taky říct, který z těch boilies jsou vhodnější do... A teď nemluvím jako ani tak o té příchuti, to může být od revíru, ale který jsou třeba lepší do chladený, který jsou lepší do letní prohřátý vody? Všeobecně, nebo i tak, jak já to používám, platí určitě ty pravidla, že ty sladší příchutě bývají navázané na nějaký vodní nebo alkoholový bázi, proto se líp uvolňují ve studenější vodě. Takže i většina rybářů, věřím, že to potvrdí, co na naše nástroje chytá, tak jaro je prostě jahoda, která teda samozřejmě funguje i ve zbytku roku, ale i třeba já konkrétně ji používám na ty první vycházky, když se ta voda teprve prohřívá, nebo Kopex a další ty sladší příchutě. Mm-hmm. No a pak ty masovky, tam to bývá často olejový základ a proto ten olej samozřejmě líp potom funguje v těch teplejších vodách, a tudíž léto nebo i podzim, začátek podzimu, než ta voda zase úplně vychladne. Chápu. Super. A plánuje Decathlon nějaký nový příchutě? V nejbližší budoucnosti příštího roku, pokud vím, tak nový příchutě tam nejsou. Zůstává to v tom portfoliu, který máme teď, ale ta nabídka se vyvíjí. Opravdu každý rok přichází spousta nových produktů, ať už se jedná o novou příchuť nebo úplně novou pro nás, naší nabídce nový typ produktu, vystřeba ty boostery, o kterých už jsme teďka mluvili. A není nikde daný, že za 2 roky samozřejmě může být nějaká nová příchuť nebo kombinace příchutí, ale v příštím roce ta nabídka zůstává kompaktně, konzistentně tak, jak je teď. Rozumím. Ještě mě, Pepo, zajímá hodně, ale opravdu ve velké míře se lze samozřejmě někde jinde než na Facebooku dočíst, že lidi
různý tvrději, že ty kuličky se od jednoho druhu, to asi nejvíc používaná je předpokládá Monster Crab nebo jahoda, že jo? Že se změnily, že jsou jiný než před rokem, před dvěma, že nevím, víc nebo míň voněj, teď jim to na to najednou nechytá nebo něco takového. Změnila se nějak ta konstrukce toho boilies? Ukážeš přesně to potvrdit vím, nebo vyvrátit? Vím, o co se jedná, protože jsem samozřejmě ty diskuze četl taky. Mm-hmm. A ke změně tam došlo. Ke změně došlo u Velmixu a Xtremu. Mm-hmm. Nicméně jedná se pouze o barviva. Je to proto, že v Evropské unii přišlo jistý nařízení, který použití některých barviv právě v těchto rybářských a dalších produktech zakazuje, mm-hmm. tudíž museli být něčím nahrazený. Nejmarkantnější to je asi vidět u jahody a u česneku, kde aha. česnek, která tam se zásadně změnila barva, ten původní česnek byl takový temně fialový a teďka má, řeknu, neutrální hnědou barvu. A u jahody tam se změnila, jak to nazvat, taková průsvitnost. On, když si vzal tu starou kuličku, tak ona byla taková, nechci říct vosková, ale prostě měla jinou strukturu. Teďka, když ji rozděláš, tak je taková až cihlově červená, bych řekl. Mm. Ale všechno ostatní v podstatě zůstalo stejný. Ten Velmix je ještě navíc poskládaný tak, že jak tam nejsou vejce, tak to, co drží tu kuličku pohromadě, je správná granulometrie. To znamená, že je to prostě namletý na takový částečky, který je potřeba, a správný obsah vody. Mm-hmm. Asi teda s rostlinou, bílkovinou, která v tom ještě je, aby ta kulička držela pohromadě. A nebo mm-hmm. naopak, aby se rozpadala v tom časovém úseku, který už jsem zmiňoval. Mm-hmm. Takže jediné, co se tam změnilo, jsou právě barviva v těchto dvou řadách. U toho Natural Seedu to není, protože ten přišel vlastně v tomhle roce jako nový produkt a tam už se s tou legislativou počítalo, takže tam už při zadávání té výroby a vymýšlení ty receptury je tohle zahrnutý. Mm-hmm. Rozumím. Ještě mě zajímá a vlastně asi taky různě jsem už o tom zaznamenal diskuze, je, že ty, když si vezmeš tu obyčejnou velmixovou kuličku a nadipuješ, chceš si ji nadipovat vlastně v tom gustru, že jo, nebo jak vy to nazýváte? Gustr dip, ano. No, gustr dip, tak ono jí to vlastně, ta kulička v tom naopak, místo toho, aby se jako něco, jako jí to pomohlo, tak jí degraduje. Ona se po, myslím, že i po dni v tom, začne stvrdne, to jádro stuhne, že nejde pomalu protáhnout jehla a ještě se navíc loupe z vrchu. To je chyba nebo vlastnost? Za mě je to vlastnost. Tohle to boilies, jak už jsem mluvil, na rychlý chytání nebo na zakrmování, dle mýho názoru není určený na to, aby se dipovalo. Mm-hmm. Protože ano, dá se použít pod háček, ale už z hlediska toho, jak rychle se rozpadá, tak ta atraktivita by tam měla být daná tímhle. Já jsem ho samozřejmě ze začátku, když jsem ještě v Decathlonu pracoval velice krátce, tak jsem taky si udělal lahvičku, který jsem si dal jahodu a dip. A za týden jsem to otevřel a samozřejmě to všechno letělo do koše, protože ty kuličky se rozpadly a byly, jako kdyby leželi prostě 6 hodin ve vodě. Z té 20 byla 14 a spousta marmelády okolo v té lahvě. Přesně tak. U těch dalších řad se tohle samozřejmě nestává, protože tam už je to určení a to použití jiný. Ale ten Velmix je pravda, že na to dipování vhodnej není. Já právě, když chci tu kuličku zatraktivnit, tak buď namočím jenom na krátko, opravdu třeba půl hodiny, anebo jenom smočím těsně před nahozením, anebo druhá věc, právě proto já si dělám ty stick mixy, do kterých ten dip přidávám přímo do té směsi a udělám si prostě malý PVAčko, který dám k tomu háčku. Rozumím. Ještě mě zajímá, mě osobně, já jsem samozřejmě jako každý taky lecos vyzkoušel, a nejvíc úspěšný já jsem byl na ty 14 mm kuličky. Jo? A zajímá mě, a těch vlastně nezaznamenal jsem ani včera ještě před, když jsem se připravoval na dnešní rozhovor, tak jsem se díval ještě na internetový obchod. Ty 14 mm kuličky, ty maličkatý, ty se nevyrábějí od každý tý příchutě, že ne?
Jak v které velikosti balení? Aha. A jak která teda ještě navíc řada vlastně toho boilisu, protože tam je to taky úplně každý ten druh jinak. Mm-hmm. 14ky velmixů, kilovky se vlastně dělají ve všech těch příchutích, mm-hmm. v těch základních Jaura's Copex, Monster Crab, tak i v těch dalších. A 10kilovky se aktuálně dělá jenom z Copex a Monster Crab. Přiznám se, že nevím, z jakého je to důvodu. A tato, ten produkt, ten přišel 2 roky zpátky. Mm-hmm. A letos se vlastně v této nabídce velmixu nezměnilo nic, ačkoliv ten příslib byl, že do budoucna to množství příchutí, kde bude i ta 10kilovka 14ky se bude rozrůstat. Nicméně jsem toho názoru, že to možná ani nenastane, protože mm-hmm. právě tím, jak letos přišel Natural Seed, jako novinka, ta 500, tak tam ty 14 mm jsou v 10kilovce od všech těch příchutí. Tam právě tím, že je to dělaný jako univerzální boilies na chytání i krmení, tak se dělají 2kilovky a 10kilovky. 2kilovky jenom 20 vlastně, 20 mm a ty 10kilovky se dělají 14, 20 a 24. Mm-hmm. Dobrý ještě možná u tohohle podotknout, proč si třeba na ně nemohl ani narazit v obchodě, ty 14ky a 24ky se prodávají jenom na e-shopu. Nejsou standardně v prodejnách. Takže ona se nabídka e-shop a kamenej obchod liší? Do jisté míry. Jsou produkty, které jsou exkluzivně jenom na webu. Ano. To jsem si všiml. To jsem si všiml. A potom to záleží i od velikosti ty prodejny. Ale opravdu, i kdybychom měli v republice prodejnu, kde budou ve všech těch rodinách ta nabídka otevřená pro tu prodejnu jako kompletní, tak pořád jsou produkty, které budou opravdu jenom na tom e-shopu. Většinou tu bývají ty, řeknu, specifický pro určitý trhy, anebo z těch vyšších řad ty exkluzivnější. Máme tam třeba Prut 270, Extreme 9, je to prostě, řeknu, stalkingový speciál, opravdu tenoučký blank, krátký prut a ten je například jenom na e-shopu. Aha. Ale můžu si to když tak na e-shopu objednat a dojít si to pak vyzvednout, když tam třeba jedu kolem, nebo to ani nejde tohle? Jde právě, že přesně takhle je to vymyšlené. Ty si můžeš kterýkoliv z té produktu objednat, na prodejně si ho vyzvednout, když se ti ten produkt nebude líbit, tak ho tam rovnou obratem můžeš klidně nechat, dostaneš zpátky peníze. A tak já třeba to mám udělaný i tady na prodejně v Praze, že tam mám ty produkty objednaný, abych je ukázal, zákazník se může prohlídnout, ale když by si ho chtěl koupit, je potřeba ho s ním objednat. Mm-hmm. Aha, rozumím. Nakousli jsme to ještě před těma boilies, který bych teďko asi uzavřel, protože i když je to veliký téma, tak není to čistě můj podcast zaměřený jenom na tu kaprařinu. Co se týče zvlášť ještě té sekce přívlač a feeder, tam taky plánujete nějaké rozšiřování nebo zlepšování nebo zvyšování té úrovně těch produktů? 100% jo. Já už jsem mluvil trošku o té značce a o tom sídle ve Francii. Tam vlastně je dobrý zmínit, že tam jsou 4 týmy, které pracují nezávisle na sobě, ale zároveň v rámci některých polyvalentních produktů se spojují a dávají síly dohromady. Je tam tým kaprařina, tým lov dravejch ryb, tým mořský rybolov a ten poslední, řeknu, sladkovodní rybolov, který zahrnuje plavanou, feeder a tyhle ty techniky. Uhum. A v podstatě každý ten tým, každý rok přijde se spoustou nových produktů. Uhum. A co nás čeká zrovna v příštím roce, dobrá poznámka, tak je právě ten feeder, na který zrovna ten tým té značky toho sladkovodního rybolovu hodně sází. A je to logický, feeder zažívá ještě pořád si myslím relativně velký boom. Uhum. My jsme měli loni nebo letos na jaře spoustu nových produktů na Method Feeder. Uhum. Příští rok přicházejí další věci, budeme mít dokonce speciální prut Method Feederovej. Budou konečně rohatinky a vidličky na feeder, který v naší nabídce aktuálně ještě pořád chybí. Uhum. A už máme i speciálně krmení, ať už na feeder nebo Method Feeder, který taky vlastně přišlo letos. A ta nabídka se určitě rok od roku zvětšuje, rozšiřuje. Některé produkty se, řeknu, inovují, že ze starý model přijde novej, a některé přicházejí úplně vlastně jako novinka v té nabídce.
Ta přívlač, tam je to samý. Na příští rok se například chystají nový woblery. My už jsme letos měli novinky, které byly ale do nějakých 6 cm velikosti, ty menší nástrahy, a příští rok přijdou ty větší, 6 až 10 a 10 plus. Pěkně. Je nějaký už v současnosti, je nějaký třeba teď z toho, když to řeknu, z té výzbroje, nějaký třeba produkt, zvláště to zajímá třeba u těch prutů, jo? Protože jsou samozřejmě top rybářské značky od Neše přes prostě i custom vyráběný pruty, nebo další značky, samozřejmě Mivardy do toho ohromným způsobem samozřejmě promlouvá se svůj obří řadou produktů napříč vlastně celou rybařinou. Je nějaký produkt tohohle z toho druhu, nebo třeba naviják, nebo prut, nebo něco takového, který ty sám považuješ opravdu za opravdu konkurenční a vlastně jenom proto, že to je vlastně nějaká privátní značka Decathlon, Capellan, tak je vlastně kvůli tomu podceňovaná a přitom jsi přesvědčený sám o tom, že je to opravdu hodně dobrá věc? Já si dokonce myslím, že takových produktů máme celou řadu. Opravdu spousta těch věcí, ať už se jedná o ty základní, ale i ty opravdu topové věci, tak jsou za mě konkurenceschopný a nabízejí často velice dobrý poměr cena-výkon, cena-kvalita. Kdybych měl uvést nějaký příklad, tak třeba náš topový bivak, Tanker Panoramax, tak za nějakých 9000 korun opravdu velice, velice slušný bivak, který má magnetický zipy, který má spoustu vychytávek, je veliký, vejde se do něj spousta věcí, dvě lehátka úplně s přehledem. A zrovna je to taky produkt, který trošku trpí na to, že na málo který prodejně je k vidění. A bivak určitě si každý rybář chce prohlídnout, no, určitě, protože je to investice a chci vědět, co za ty peníze kupuju. Takže tam možná to, že není tak vidět, mu maličko ubližuje. My se ho vždycky aspoň na tom for fishing snažíme ukázat a i tam opravdu dostáváme spoustu pozitivní zpětný vazby na ten produkt, protože je fakt velice, velice dobrý. Mm. Letos jsme například přišli s novou řadou topových prutů, Xtreme 900 Full Cork. Jsou to první pruty na kapry, který máme v nabídce s celokorkou rukojetí. Mají pěkný ty tenký blanky matným provedením, mají bez keramický očka z titanu, který jsou prostě taky jedny z těch lepších komponentů a pořád za cenu, kterou si myslím, že většina rybářů, která se potom na ty kapry specializuje, je schopná akceptovat. Takže to, co jsi popsal, tak takový pruty mám od Neše. je to tak, protože ten trend samozřejmě je takový, že ty tam blanky se stenčujou, očka se zvětšujou, ale taky se stenčuje ten materiál, aby se s nima dalo daleko nahazovat. A jo, je to tak, jsou opravdu srovnatelný a proto my jsme rádi, že vždycky na té výstavě má ten rybář možnost se podívat na pruty naše, na pruty ostatních prodejců a výrobců a může si to srovnat potom v hlavě každý sám. Jasně. Má Decathlon nějaký tým, se kterým by objížděl různý závody nebo něco takového? Přiznám se, že jsem nic takového nezaznamenal. Tak to si nezaznamenal správně. Takovýhle tým opravdu nemáme zatím, ačkoliv v těch prodejnách těch rybářů je spousta. Ano. Víceméně cílem je, aby aspoň v každý prodejně byl jeden minimálně, právě protože ten člověk v tom oddělení potom samozřejmě dělá úplně jinou práci a je schopný s těma zákazníkama navázat nějaký blížší kontakt. Nicméně tým jako takový, který by obrážel závody, nemáme. Máme jednotlivce, který se určitých některých závodů účastní, ale je to vždycky iniciativa tý nebo oný prodejny, respektive toho nebo onoho člověka, rybáře. Asi je to teda potom na nějakém jako vyšším vedení o něčem takhle rozhodnout, protože to nebude nic levného, že jo, teď jsou závody na Balatonu, před nedávnem byl na Nových Mlýnek, že jo, a když si člověk prohlídne, co třeba, nevím, Sport Carp tam má tým a co tam ty chlapi všecko přivezou a kolik toho tam spotkujou,
tak nedivil bych se, kdyby ta investice do toho jednoho závodu, včetně těch obrovských peněz za tu přihlášku, tak to jsou 100 000 korun, to stojí takovýhle závod. Jo. Jak jsi zmínil ten závod na těch nových mlýnech, tak tam dokonce už i proběhla nějaká informace, že bychom mohli vytvořit tým a účastnit se tohohle závodu, nicméně bylo to na opravdu evropský úrovni, kde by v tom týmu byli i zahraniční vlastně ambasadoři, kde už tenhle ten systém funguje a jsou lidi, kteří vyloženě chytají pro Caperlan a propagují tak jako většina značek. No a my se pomaličku blížíme tady, už jsme za druhou půlkou tady našeho rozhovoru. Když teď odhlídneme od vyloženě těch pracovních věcí, tak jakou ty máš sám rybařinu rád? Jseš takový ten univerzál, co chvíli si zkouší něco jiného, nebo jsi vyhraněný kapras, jako jsem mluvil, nevím, s Petrem Novotným, ten to si všechno zahodil od mládí a jede výhradně kapry a takových chlapů je samozřejmě spousta. Jaký ty jsi rybář? Takhle já to určitě nemám. Těch technik provozuju vícero a ten vývoj byl samozřejmě postupný. Už jsem mluvil o mých začátcích na Tichý Orlici, kde já jsem začínal právě přívlačí. A tam ta, ačkoliv je to pstruhová voda, tak je hrozně zvláštní, protože jsem byl schopný tam chytat okouny, štiky, kapry a spoustu takovýchhle ryb, který na té pstruhovce by člověk kolikrát až ani nečekal. Ale ten charakter řeky tam je prostě takovej, takže já jsem se tam hodně soustředil právě na to štikové chytání a na tu přívlač v té ryzí podobě. Postupem času, jak jsem tam chodil, tak jsem začal zjišťovat, že tam je spousta právě dalších zajímavých ryb, jako jsou velký ostroretky, i nějaký ten kapr se tam objevuje, takže jsem začal vlastně sám jako samouk objevovat tajemství feedrového chytání. Hodně jsem tam chodil na feeder. A pak vlastně, co přišlo dál, tak to už bylo, když jsem byl na vysoké škole v Olomouci, kde jsem potkal v ročníku super partu, spoustu kamarádů, se kterýma se stýkám do dneška. A byli tam kluci, kteří chytali mušku, vážou si vlastní mouchy a začal jsem tím pádem pronikat i do té muškařiny, která se mi teď jako líbí asi nejvíc. Ne, že bych měl nejvíc docházek na mušku, ale když už se na ní dostanu, tak je to hrozná paráda. Letos jsem vlastně 14 dní strávil na dovolený, právě jsem se vrátil do svého rodného kraje. A po 15 letech jsem si zachytal na Tichý divoký Orlici, tentokrát už ale s mušákem a bylo to strašně fajn, bylo to skvělý. A zároveň bylo i zajímavý vidět, jak se tam ta řeka za těch 15 let změnila. Slepý rameno, na který já jsem tam chodil chytat se splávkem, tak je dávno zazemněný. Vytvořili se tam nový tůně, který tam dřív nebyly a byla to opravdu nostalgie se tam po těch 15 letech dostat zpátky. No, poslední z těch technik, kterou jsem tak nějak objevil, byla právě ta kaprařina, ke který jsem se dostal v podstatě až s nástupem do Decathlonu. A bylo to čistě z praktického hlediska, abych já se vlastně o těch produktech, který prodávám, něco dozvěděl. Jak se to používá, jak se vlastně chytá na to boilies, jak se váže základní návazec s vlasem, který už jsem teda z feedru trošku znal, ale bylo to samozřejmě malinko jiný. A za těch 7. rok vlastně, co jsem ve firmě, tak ve mně trošku propukla taková ta ryze kaprařská horečka a začal jsem se teďka opravdu věnovat hodně i tomu chytání těch větších kaprů. A daří se dělat? Jediná technika, kterou vyloženě nedělám, tak je plavaná asi. A sumci teda. Sumci mě taky nějak zatím moc nelákají. Je nějaká ryba, na kterou vyloženě vzpomínáš? Nemusí to být nutně ta největší? Nebo která ti utkvěla? Když jsi to také řekl, tak ryba, která mi určitě jako první vytanula teďka na mysli a na kterou v životě nezapomenu, tak to byl jediný mník, kterýho jsem v životě chytil. Byla to neskutečným způsobem jako upytlačená v podstatě ryba, protože to bylo právě na té pstruhovce, na té Tichý Orlici. Bylo to v noci, kdy už se dávno chytat nemohlo a ještě navíc to bylo na žížalu, na kterou se na pstruhovce taky chytat nemůže. No. Prostě jediný pravidlo, který si vymyslíš, tak bylo porušený. A
opravdu my jsme tam cílili teda tehda na Uhoře, to jsem ještě tam byl s kamarádem, který mě vlastně přivedl k rybařině, který mi poprvé dal do ruky prut, řekl mi, podrž mi to chvíli, a v tu chvíli já jsem se zlomil a začal jsem rybařit. Mm-hmm. To vlastně jsme narazili i na ten můj začátek. A s jeho tatínkem jsme vlastně tam šli na Uhoře úplně neskutečným způsobem a Uhoře jsme nechytli. Chytli jsme spoustu velkých tloušťů a chytli jsme tohle toho jednoho mníka. Měl asi 30 cm a já do dneška si tu rybu pamatuju. Ona je taková, že jo, mramorovaná, tajemná, až bych řekl, fakt zvláštní ryba. Aha, to je asi ryba, na kterou nikdy nezapomenu. Těch příkladů by bylo možná i víc. První kapr na svazovce, největší ryba, je jich určitě víc druhů. Ale ten mník je asi opravdu takový, co si myslím, že už se mi možná ani nepovede. Já ale jsem mníka živýho ani v životě ještě neviděl. Na to už ale ho chytil. A jestli se nepletu, tak je to jediná treskovitá ryba, která žije u nás. Jo, to je to jako treskovitá ryba, mám pocit. Jo, je to tak, je to tak. Ten fousek vlastně, co má na spodní čelisti, typický pro ty treskovitý ryby, tak i tenhle ten mník ho měl. Už jsi zažil na rybách něco nebezpečného? Skoro každý mi tady potvrdil, že jo, příkladem hlavním, to je proč já se vlastně na tuhle otázku každýho ptám, je to i Jirka Skopek-Smajer, který předloni, nebo jak je to dlouho, ale tragicky zahynul na Nových Mlýnech, na lodi při bouřce. Tak jestli jsi zažil něco nebezpečného na rybách? Nebezpečného na rybách. Já jsem na tuhle otázku přemýšlel, když jsem poslouchal nějaký tvoje podcasty a vím, že tam tenhle dotaz padá. Žádnou jakoby historku takhle z lodi nebo z člunu, kde by vyloženě mi šlo o život, jsem ve své paměti nenašel, takže tam se, a já těch vycházek z lodí za stolik neabsolvu, ačkoliv každý rok. To nemusí být na lodi. Jezdím na orlík, to je pravda. Jedna právě událost mě také napadá, asi jediná, kdy si subjektivně myslím, že mi opravdu mohlo jít i o život, tak se mi stala, bylo to opět, abych dostal svýmu domácímu revíru na Tichý Orlici, se mi to stalo. Byl to kraj roku, řeknu duben, zahájení, nebo možná už začátek května, nicméně ta voda byla pořád ještě relativně studená, já jsem chodil podél té řeky s vláčákem a obrovská tůň, ze který trčela větev v podstatě, tak jsem tam samozřejmě začal nahazovat a co čer nechtěl, zůstal jsem vyset za tu větev, která byla uprostřed řeky v té největší hloubce. Tehdy jako student gymnázia jsem každou korunu vážil zlatem a těch peněz moc nebylo. A samozřejmě byl to drahý wobbler, který já jsem si koupil tak jeden za půl roku možná a bylo mi ho líto, ať už z hlediska toho, že ten vzor zrovna fungoval, nebo že tam byly nějaký peníze. Tak jsem tam chvíli stál s tím prutem v ruce, snažil jsem se ho nějak vyprostit různýma trikama, který asi každý vláčkař zná, nic nefungovalo. No, nakonec jsem usoudil, že jediný, jak se pro tu nástrahu dostat, je, že prostě musím do vody. Takže jsem šel do trenek, bylo, myslím, že to bylo dopoledne ráno, ale tam šlo spíš o to, že ta řeka byla ještě pořád relativně studená. A jak jsem pomalu lezl po břehu do té vody, do té řeky, tak jsem se samozřejmě sklouznul a do té obrovské tůně jsem zahučel celý až po krk. A jak ta voda byla studená, tak to se mi teda v životě nikdy předtím ani potom zatím nestalo. Mně se úplně zastavil dech. Jak jsem opravdu naraz zajel až po bradu do té studené tekoucí vody, tak jsem prostě úplně zamrznul. Přestal jsem dechat, nemohl jsem se nadechnout vlivem té studené vody a jenom tak bezvládně mě vlastně ten proud tou tůní unášel a nevím, z jakého principu se to stalo, že jsem se nepotopil celý až celou hlavou pod hladinu, ale zůstal jsem tak nějak v tom proudu a postupně, jak mě ten proud unášel až do nějakého přechodu z té tůně do proudného úseku, tak tam jsem teprve byl schopný se jako dotknout dna, postavit se, vytáhnout se z té vody, abych mohl trošku se zase ohřát a začít dejchat. A ten šok teda, ten, v tu chvíli jsem si říkal, že bych se taky mohl úplně klidně utopit. No a co vobler? Dobře to dopadlo, vylezl jsem trošku z té vody, zůstal jsem tam nějak po kotníky, po kolena, trošku jsem se zpamatoval a nakonec i tu nástrahu jsem vyprostil, doplaval jsem k té větvi, vytáhl jsem to ven a dopadlo to dobře, ale moc mi možná v tu chvíli nechybilo. No, taky pěkný. A dokazuje to přesně to, co jsi říkal v nějakém tom podcastu, že i u nás velice snadno v
tom rybolovu může přijít nebezpečný okamžik, ale tohle byla čistě jako moje vlastní blbost. No, no jasně, ale to k tomu patří, že jo. Sice u nás nemáme sopky, tygry, ani jedovatý pavouky a hady, ale člověk vlastní nepozorností taky může. Já jsem se kdysi na rybách strašně říznul, až filetovacím úplně na skalpel nabroušeným nožem do prstu, hrozný krve. No. Od té doby mám lékárničku v tašce na ryby a neodcházím bez ní vůbec. Důležitý je z takových zážitků se pak umět poučit, no, a myslet na to. Já teda už na to nikdy nezapomenu, že opravdu ta řeka, ať může být jakkoliv velká, tak vždycky má svou sílu. A kolikrát se mi to potvrdilo, ne třeba na rybách, ale na vodáckých výletech a těch lodních zážitků z vodních tripů mám taky několik. No. No a poslední otázka, Pepo, na tu se ptám taky úplně každýho. A kdyby si měl tu zázračnou moc, anebo byl třeba členem předsednictva Českého rybářského svazu nebo někde nějakého územního celku, ale měl tu zázračnou moc a mohl s okamžitou platností navrhnout něco novýho, lepšího, nebo něco změnit na té české rybařině. Co by to bylo za tebe? Tak těch věcí na změnu by byla určitě celá řada, ale co mě asi u té vody nejvíc trápí, tak to jsou věci, které se úplně nedají vymáhat nějakým rybářským řádem nebo nějakým zákonem. Ale je to, řeknu, o svědomí a slušnosti každého z nás. Ať už to jedná, já nevím, o počty ryb, který si člověk odnese domů, ale to je takový téma. Opravdu každýho. Já samozřejmě taky si nějakou rybu od vody odnesu, ale rozhodně to není každá vycházka, možná ani každá desátá. Ale co mě asi nejvíc teďka poslední dobou zvedlo mandle, tak je nepořádek u vody. A to už jsou kolikrát, ale speciálně tady kolem Prahy se mi to stává, že to jsou takový kvanta, že to ani rybář není v lidských silách to od té vody odníst, jo. Aha. Přesně ví, že to je bordel, který tam udělali rybáři, protože tam jsou prostě sáčky od nástrak a krabičky od žížal a spousta dalších věcí. A už se mi několikrát stalo, že opravdu, ačkoliv jsem měl zrovna sebou třeba i vozík, tak jsem nebyl schopen to všechno od té vody odníst. Ačkoliv se o to drtivý většině případů snažím, hlavně skleněné věci, co se taky často kolem vody najdou, a veškerý tenhle odpad. Takže já bych mohl něco změnit tak, aby si každý rybář šáhnul do svědomí a myslel trošku na udržitelnost toho našeho sportu, protože tohle to podle mě nemůže pokračovat do nekonečna. Chceme chodit k vodám a řekám, které budou pěkný, čistý, aby jsme si tu přírodu vlastně mohli i trošku užívat. Tak jak jsem o tom mluvil na začátku, já když jdu do té přírody, tak prostě chci, aby to byla příroda, a ne aby tam byly vykácené stromky malý kolem, aby si mohl v pohodě nahodit a aby tam všude ležely odpadky a bordel, který kolikrát je z původu toho rybáře, ale samozřejmě kolikrát taky není, pneumatiky a tyhle věci. Je to trošku smutný, no, pro mě. Máš pravdu, je to tak. Ale aby jsme skončili dobře, tak myslím si, že takovýhle rybářů, který na tohle to poukazují, je opravdu hodně a věřím tomu, že rybář je člověk, který má přírodu především rád a tohle to se určitě zlepší. To byl Josef Vychytil z Decathlonu. Pepo, moc krát ti děkuju za rozhovor a za dobrý a důležitý informace a doufám, že se brzo uvidíme naživo zase někdy. Měj se pěkně a děkuju. Ahoj. Taky děkuju, díky za pozvání a budu se těšit. Měj se.